Scott, teda vlastně dobrý den. Já vždycky zapomenu, na jaké to lezu hospody. No dobrý den, brat Celestý, ti zde jako skoro. Ano, tak to víte, už máme po ranních chválách, ale do oběda daleko, tak co má člověk dělat, než zajít na jedno? A co takhle strojovat, Karisime? A je, tak jste Štěpán Pálež, ten tam chodí taky, jo? Ale Štěpán no. Pálež, kdeže? Mistr Stanislav. Ani byste mě nepoznal. Laudetur Jesus Christus, magister. In secula. Tak co? Už jste nastudoval toho Donáta? Hodem spodem, mistře, hodem spodem. No jen aby. Uvidíme u zkoušky. Poklikáte, že vy už u mě vlastně tu gramatiku děláte. Teprve po třetí, mistře. Jo, to ještě baví, co? Ale, dobré jitro, vaše magnificence. Tady je sám mistr Štěpán Páleč, toho času rektor naší slovutné Alma Matris. Co ty tady takhle po ránu? Ale, včera jsem tu dal dole s tímto pobudom. Trošku popili, no větě, to je aj potřeba občas. Ha, no moje řeč, heslem našeho řádu je přece chudoba a střídnost. Jo, a proto máte kostel s nejdelší kostelní lodí v Praze. A refektářem tak velkým, že tam Jan Lucemburský mohl uspořádat celou svarební hostinu. Náhodou, já jsem počula, že chrám svatého Víta má být o mnoho větší. No jo, ale kdy ho dostaví, prosím vás, císař Karel. Karel ten je dávno na pravdě boží. A ten kořala, co je teď na hradě, škoda mluvit. Ale všeho do času, nebojte. Jestli se dřív neuchlastá, tak ho nejpozději do konce léta se sadí říšského trůnu. Na to vemte jet. Říšským pánům už dokází trpělivost. Evropou zmítá papežské schizma a on, místo aby to nějak řešil, tak se prohání po beronských lesích, chlastá první ligu a věčně se akorát dohaduje s bratrem. Ha, no tomu jsem slyšel. To je ten Zmikund, že jo? Ale Zikmund, Lucemburský. Toho času Kraluherský. No a ten je náš. Jo, a jaký je, prosím vás? Právě jsem. Cive, hus. Dej pán Bůh dobré ráno, přátelé. Ale i tobě, mistře Jene. Ale copak, jsi nějaký skleslý. No, dneska mám mít rekomendaci na determinaci Martina Končova. A jediné, co tady máme zatím je, no, nic. A čo je ta determinace? No jo, to myslíte. Devatizace, no, to je taková zbytečná událost, tak je vůbec neposlouchejte tady tu šetečku. Vůbec... Bratr Celestín bych prosil, ctihodný minovita. Víte, tady bratr Celestín, který nikdy na žádné rekomendaci nebyl a s největší pravděpodobností se na žádnou ani nikdo nepodíval. Je to totiž akademický obřad promoce, víte? Když je student už řádně připraven, tak je připuštěn ke zkoušce. Po jejímž úspěšném zvolání může v univerzitním gradu postoupit o stupeň výše. Třeba se stát mistrem, jako já, a nebo ještě předtím bakalářem, zrovna jako dnes Martin Kunčův. Tak, tak. A je zvykem, že v závěru někdo z mistrů přednese takzvanou rekomendaci, tedy doporučující řeč. A tady mistr Jan je v tom skutečný mistr. Každý by ho chtěl mít za promotora. Já ti nevím, Stando. On to umí. Já ti nevím, Stando. Dneska mě jak se opustil Duch Svatý. Vůbec nic mě napadá. Se s tím směješ. Ale tak je ne. Prostě si vezmi nějaký náhodný biblický verš jako vždycky. Opakuj ho pořád dokola. Promož to nějakým veselým, morálně poučným příběhem. Nezapomeň na trochu té etymologie, ať to působí vědecky, a pak hlavně autority, autority, autority. No jo, autority, to musí být, to je jasný. Tak je neber to pozitivně, aspoň máš determinanta jednoho. No ještě tak, aby byly dva. Tu už jsem ostatně taky zažil. Snad rekomendaci na dva determinanty. To je jako psát divadelní scénář pro prezentaci dvou knih a nakonec se ukáže, že za kniha jenom jedna. Jene, my ti s tím nějak pomůžeme, to dáme dohromady, ne? Tak zkusme se odrazit od nějakého toho milého příběhu. Ha, no, takže mluvíte o těch knihách. Zrovna nedávno jsem četl v kronice svatohavelského kláštera. Na karistu, ne! Netvrte nám, že umíte latinský natolik dobře,
abyste byl schopen přečíst a přeložit takové autory, jako je Radper Čekeha. Kde pak je ne, ale ono už to vyšlo i česky, víš? No, zkrátka tam byl moc pěkný příběh o tom, jak svatému Havlovi nosil medvěd dřevo na oheň, no, a není to zajímavý? No ano, to je notorický příběh. Už u Radperta jste ho rozhodně nečetl. Ten žádného medvěda vůbec nezmiňuje. Ale stejně se nedostal dál než k předmluvě. No a nechtěj učet, a to čo je? Do roboty! To je dneska mládež tady na sebe. Kukaj jak nějaké kukačky. Jen je nech, mistře. Časem vyhoří. Z krásných kukaček se stanou brány. Ze zvučného kuku se stane krás krás. Zítra, zítra. A Elán. Bude pryč. Veniat kukulus, clarissimus ales. Ať přijde kukačka, tak milý i slavný. A to je zase co? To je Ovidius. Nebo no. Alkujem z Jorku. Vem to čert. Ovidius zní líp. Jene, piš si. To je dobré téma rekomendace. Ale vždyť to není biblický citát. Ale to nevadí, aspoň bude jednou nějaká změna taky. Ale ta kukačka, to je perfektní metafora. Ten Kunčův, jak on se to vždycky představuje? Marčin, Kunčův! No, Štěpáne, jak je to dál? No, to je básnický spor jara a zimy. Jaro kukačku chválí, zima ji naopak nechce. No krása! Jaro, to je studijní píle. A zima nedbalost. A není to tak trochu přitažené za vlasy. Ostatně jako všechny nevzitní disputace, no ne? Poslyšte, co lesníme? A proč vy se furt o toho studium tak zajímáte, když vám to tak nevoní? Nepřemýšleli jste snad náhodou o změně vaší profesní dráhy? Mohl byste třeba, já nevím, prodávat relikvie, nebo svaté sošky, alebo tak... No, to teď prej někdo u minoritů chtěl ukrást zlatou sošku panenky Marie. Ale ona ho přitom chytla a nepustila. A jak ho tam tak držela za ruku, tak mu ji uřízli. A teď ji tam vystavuje jak nějakou relikvii. No to sa nečudujte. Také veci jsou vzácné, po rokoch se za ně platí zlatom. Na vlastné oči jsem pozerala, jak sa klerici v Prešporku mohli ísť pretrhnúť, keď došel nejaký potulný predávač z Talianska a ponúkal kostičky svojí prvom učeníkovi. Jo? Tak relikvie říkáte, to je takový biznis? Vidíte, teď jsem si tak vzpomněl, psal mi Jeroným z Oxfordu. Ale nepovídej, jak pak se má kluky rušata? Prej moc dobře, narazil jsem prej na nějaké moc zajímavé čtivo, které nám musí přivést, tak jsem zvědav. Prej něco nového hodně chlepa. Přátelé, já nechci rušit vaši jistě zajímavou debatu. Já mám za hodinu právě tu rekomendaci. A jedině, co tady mám, je nápad na nějakou Ovidiovu kukačku. Počkat! A co tam je rekomendace? Ale jen to zvládneš! Jsi přeci mistr! No, takže jo. Ať přijde kukačka, tak milý i slavný, kterého oslavuje Palemon. Ty sladká lásko všech lidí, ty ptáčku všem milý i slavný, všecko, moře, obloha, země, již na tebe čeká, a na tebe čekala podsta, kukačko, tedy Martine, kukačko, milá a krásná, buď zdráva, buď na veky zdráva, buď tedy zdráv a přijmi oznaky bakalářské hodnosti, které ti předávám z autority naší artistické fakulty, abys mohl číst a diskutovat a vykonávat další akty, jaké k tomuto studiu příslušejí, a to zde, všude jinde. In nomine sancte et individuae trinitatis. Amen.